Opravdové zločiny. Takže už je po Vánocích, jo? Takže, ano. Teď... už je po Vánocích. To bychom tam mohli, ale... Asi jo. No, takhle, my jsme vás napřed chtěli pozdravit všechny, než Barča zjistila, že už je po Vánocích vlastně. Ale my jsme se rozhodli, že tak strašně milujeme Grinche a tyhle ty svetry, že si je na sobě ještě jednou vezmeme. To nešlo neukázat. Snad nám to prominete. Tak jo, tak děkuju za poslech a hezký nový rok. Doufáme, že se nám máte v novém roce dobře a hned na úvod letošního roku začneme děkovačkou. Děkujeme vám všem, že jste s náma, že je vás tolik, protože třeba co se týká našeho Instagramu, tak když jsme spouštěli, on to bude za chvilku rok, my jsme spouštěli konec února. No. Tak když jsme spouštěli podcast, tak jsme si říkali, ježiš, to by bylo super, kdyby jsme měli prostě 10 000 lidí třeba na Instagramu a tak a máme vás tam prostě 20 a je to prostě hrozně super. Stejně tak vás přibývá na YouTube, což nám připomíná, aby jsme na to nezapomněli na konci, dejte prosím odběr a like a tak. My na to vždycky zapomeneme, vás ano, o to poprosit. Na to vždycky zapomeneme, přesně tak. A chtěli bychom taky poděkovat našemu kolegovi Mírovi, takhle jmenovitě tady od nás z rádiového baráčku, protože jsem zařadila mezi naše velký fanoušky. On ví, za co mu děkujeme. Dal nám i dárek. Takže moc děkujem, Míro. Kdyby chtěl někdo rozvíjet konspirační teorie, nebyla to žádná mrtvolka, prosím vás. Povídej dál, já tady opravdu. Říkala, že bude pauza nějaká. No takže Lucka to vlastně všechno řekla, že jsme fakt moc vděční a hrozně vám děkujeme a i za všechny ty zprávy. Snažíme to se všechno číst, na všechny reagovat a jste skvělí. Jo, máme vás rádi. Moc. A taky jsme hrozně vděční za to, jak se za nás perete na sociálních sítích. Občas nás to zbavíte. Já to asi vypíchneme tu tvoji oblíbenkyni. Já tam mám jednu oblíbenkyni. Tam totiž někdo nám psal pod nějaký video nějaký jako hezký komentář a teď jsem si to pročítala a normálně nějaká slečna, nevím, jak se jmenovala, napsala tomu člověku odpověď. Tak na to nekoukej, nebo ti změříme rakvičku. Jako, že bychom chtěli nabádat. To vůbec ne, ale... Je to kouzelný, je to naše favoritka. Je to naše favoritka. Takže doufáme, že s náma zůstanete i v tom letošním roce. Doufejme, že bude lepší a volnější a budeme moct vyrážet i někam třeba za váma a nějak se s váma vidět, protože to bylo v plánu loni a... Nějak si nám to nevyšlo. Když vás doma zavřou, je to těžší. No my máme vlastně spoustu plánů na příští rok a ještě to muzeum a já se plánuju do toho Říma podívat. Do října. V říjnu do Říma. Tam jsou ty hlavičky. Já jsem zalekla, že řekla, já se plánuju vdát. No ne, tak to by byla pozitivní zpráva. Obzvlášť pro nás všechny, co se tam půjdeme jenom najíst, že jo? No jasně, dám ti vědět. Takže, dobře, já dneska začnu. No už sedíš na tom hezkém místě, já jsem ano, na tom z placeu, takže je to tvoje. To je pravda. Já jsem... Zase provedla investigativní činnost a hodiny jsem si vypisovala, mám tady, někdo říkal, že mám vždycky radost, když mám časovou osu. Tak mám. Mám, prosím vás, časovou osu, co jsem si vypsala sama. A bude tam nějaká notická? Notická, samozřejmě, ale nejhorší je, že vy nám píšete, že já to jako a já si neuvědomuji, že to říkám. Ne, ale ono je to hrozně hezký. Já jsem si všimla, že všichni, co na to jako reagují, tak je to spíš jako v dobrým slova smyslu, že to je roztomilý. No, a byla notická. Pojďme si říct, ale. Že to je třeba inteligentní slovo. A jsem až sama překvapená, že takový slova znám. Hele, jako samozřejmě, že to ukazuje tvůj intelekt. To jako samozřejmě, o tom žádná. A já se díky tomu jen a jen učím. Takže děkujeme, pochválili jsme se. Jdeme na to. Já asi začnu od konce, který začal pak celý ten příběh a začalo se to jako rozplítat jako do historie. Jo? Připravte se na to. A představte si situaci, kdy do banky nakráčí muž, má tak jako zvláštně načehraný jako tričko pod krkem, má v ruce hůl, která se pak ukáže být střelnou zbraní a přijde na pobočku, na pokladnu a řekne, nebo má jakoby na papíru vzkaz, dejte mi 250 tisíc dolarů, to, co mám kolem krku, je výbušněna. Mm-hmm. Ten muž, který nakráčel takhle do té banky, 28. srpna 2003, byl Brian Wells a
když chtěl ty peníze, tak nepočítal trošku s tím, že v té bance ti to jako nedají jako hnedle medle. Ale samozřejmě, no odešel prostě sečteno a potrženo, se trošku vyjadřuje, jak postižená teď, s 8000 dolarů, což jako není moc. To není moc, to si pojďme říct. No, z 250 tisíc na 8. Takže v tu chvíli už se ale rozjíždí mašinérie případu číslo 203, tak bude později nazvaný pro FBI, kdy Brian Wells teda odchází z té banky, má nějakých 8000 dolarů a dojde na parkoviště, kousek od té banky a tam si sedne k autu. Přijdou ty policajti, začnou na něj mířit zbraněma, on jim říká, hele, to, co mám jako kolem krku, je výbušnina, asi byste na mě neměli moc jako střílet, pojďte mi pomoct pod tyto země sundat. A existují z toho reální záběry, můžete si je dohledat. A teď jako ty policajti zbystřej, dokonce jsem koukala i na nějaký jako rozhovory s těma policajtama, kteří tam zasahovali a říkali, hele, tak Fred tady říká, že má jako, on to nebylo totiž vidět. On měl prostě pod tím tričkem, to měl takhle jako nařasený takový jako, jak když si dáte třeba ručník, víš, jakože jdeš svitka, dáš si ručník pod tričko. No a tak k němu teda přistoupili nenápadně, teď ten policista to tam popisuje, že mu rozstříhal to tričko, to je i na těch záběrech. A Fred má prostě takový límec, na kterým jsou jako, že to může vybouchnout. Jo. Působí to tak, jako že tam máš nějaký časováč a... Pardon, a teď jakoby nevíš, co to jako udělá. Takže všichni v tu chvíli se schovají za ty auta, míří na frajera těma zbraněma, on chudák sedí na tom parkovišti s tím límcem a pořád dokola opakuje, ať mu pomůžou. Takže zavolají pyrotechnickou jednotku, bohužel, to říká tam ten policajt, že ta pyrotechnická jednotka byla asi 10 mil daleko, což není takovej jako problém, ale že tam došlo k nějaký nehodě nebo že tam byl prostě nějaký dopravní trouble, takže jim to trvalo trošku díl než obvykle. No a teď najednou teda oni koukají na toho Briana, natáčí to všechno na tu kameru a Brian sedí u toho auta a pořád jako říká, hele, pomožte mi, já prostě nevím, kdy to vybouchne nebo nevybouchne. Mm-hmm. Měl jsem nějaký úkol, měl jsem přinést 250 tisíc dolarů, nemám je, nevím, co se stane. No a najednou to začne pípat. Oh. Takže on sedí a teď to prostě pípá, oni se ho ptají, co se vám stalo a on říká, jel jsem odvíst jako pizzu a byly tam nějaký jako Afroameričani a oni mě prostě dali tohleto na krk a že mám prostě přivíst peníze z té banky. No a pívá to furt rychlejc. A vy už jako víte, podvědomně prostě víte, co se stane. Takže to samozřejmě, jakože v uvozovkách vybuchne. I z toho je ten záběr dohledatelný. Je hrozně zvláštní, že oni pak, když zkoumají to zařízení, tak to nebylo, já jsem se hrozně bála. Teď jako koukáte na to video a říkáte si, a teď to prostě bouchne a teď mu to ustřelí tu hlavu a já to vlastně jako nechci vidět. A ono to fungovalo tak, že tam byla taková plechová krabička, která tím výbuchem se jakoby rozklížila a ona ho jako pobodala. Jo. To nebylo, že vám to jako rozstřelí hrudník, jo. Ale on prostě, jak to měl na tom hrudníku, tak se mu zabodly do hrudníku ty jako šrapnely, můžu tomu říct, asi šrapnel, prostě z toho plechového obalu. Celý to natáčeli i samozřejmě kamery televizí, protože v tu chvíli už tam byly, tam popisuje nějaký reportér v těch různých videích, že on jel okolo, náhodou, všem si jako těch policejních aut, že oblikačky, tak tam jako zajel. Ono to totiž celý se odehrálo na takým jako místě, kde byl nákupák, ta banka, mekáč a u každého toho bylo jako parkoviště, takže on prostě seděl na parkovišti před nějakou optikou. Když dorazil pyrotechnik, tak už bylo jako po všem. On teda popisuje, že ještě dýchal, když přijel k tomu tělu, že prostě Brian ještě žil, ale už ho jako nezachránili, zemřel jako během pár minut. Pak mu začali prohledávat auto a v autě našli další instrukce a on se měl postupně přemisťovat z místa na místo, z bodu A do bodu B, pak do C a postupně hledat jako další instrukce, co má jako dělat. A třeba jednu z těch instrukcí měl jít u mekáče na tom parkovišti pod kamenem. Pak po cestě, jakože tam vedla dálnice okolo toho, tak tam po cestě na nějakým určitým kilometru, třeba v hrnku na kafe. To pak jako nacházela ta policie tady ty body. No a pak našli policajti v lese pásku, kde měla být jako další nějaká jako indicie pro toho Briana. A když byli na tom místě, tak proti ním
najednou vyjela modrá dodávka. A ty policajti, jak už tam byli jako, a oni tam byli pěšky, protože procházeli ty místa, že jestli nenajdou nějaký stopy a tak, tak řidič ty dodávky si jich evidentně leknul a ujel. A oni jak tam byli pěšky, tak ho logicky nedohnali, že jo. Takže pak se chvilkou policie dohadovala, pod jakou jurisdikci spadá ten případ, protože tam bylo přepadení banky, pak tam byla vražda, pak vlastně to mohlo být jako atentát, že jo, nebo jako teroristický čin, protože výbušniny. No a nakonec to teda zbalila FBI, jak už to bývá asi většinou. No a hrozně zajímavý nebo zvláštní bylo, když tam popisoval člověk, který měl nějakým způsobem prozkoumat tu výbušninu, byl součástí té pyrotechnické jednotky, tak on říká, my jsme se báli, že to může třeba ještě vybouchnout, protože jo, prostě nevíš a teď jako jak mu to sundáme, že vlastně nevíš, jak to jako otevřít. Takže mu uřízli hlavu, tomu Brianovi, aby z něj sundali. Aby sundali ten. A on říká právě ten člověk, co to jako proved, tak říká, hele, to bylo jedno z nejtěžších jako rozhodnutí, bylo to jako hrozný, ale my jsme prostě potřebovali vědět, protože oni netušili v tu chvíli, s kým mají tu čest, jo. A to bylo takový, kdy jsou ty lidi už jako opatrný, že nevíš, aby se někde neobjevilo něco dalšího, jo. Že prostě, takže způsobí asi ta starost o blaho všech, to, že obětuješ jako toho jednoho člověka. Ta rodina Briana Wellse samozřejmě, a jim to nemohla odpustit. Jako rozumím tomu. Našla jsem rozhovor jeho sestry pro televizi a ona říká, oni mu prostě uřízli hlavu. Je to jako strašný. Jako, jako pro toho pozůstalýho je to strašný. Na druhou stranu asi víme a chápeme, že když jde o blaho jako té země nebo těch obyvatel, tak... Navíc, když nevěděli třeba, co to udělá. Já chápu jako pohnutky tady těch... Jako když to vyšetřovali to a těch pyrotechniků, ale musí to být hrozný, když tím blízkým mu tohle udělají. Takže začali pátrat potom, kdo mu teda ty instrukce dal. Zjistili, že celý to započalo tím, že ten den někdo volal do Mamamia Pizza, kde pracoval Brian Wells a chtěl si objednat pizzu. Ten telefonát zvednul majitel té restaurace, ale nebylo... On říkal, že nerozuměl těm objednavatelům nebo tomu, kdo volal, takže to přehodil na toho Briana, ať se s nima domluví a nějak to vyřeší. Takže Brian vzal tu pizzu, nebo ty pici, ono jich bylo víc, a odjel to dovíst. Dovezl to k baráku, který stál u osamělého, opuštěného a nefunkčního vysílacího sloupu, u vysílací věže, a odsud už právě odjel s tím límcem. Jo. To je začátek, který je jako všeobecně v tu chvíli jako známý, který je dosvědčený, tak se to prostě událo. Takže začínají jako vyslýchat sousedy. Těho popisují Briana jako milýho, hodnýho, měl tři kočky, bral svoji matku do kina. Dokonce, když se potřebovali dostat do jeho domu, tak to teda nějak jako, že nějakýma výbušninama, z toho jsou taky jako záznamy od policie. A měla teda doma trošičku větší bordýlek. Našli u něj adresář s číslama na místní prostitutky. A přítel jedný z nich byl dokonce chvilku mezi podezřelýma, protože údajně byl v armádě, takže ho podezřívali, že by mohl umět sestrojit tu výbušninu, ale nakonec se ho nepodařilo vůbec spojit s tím případem. Jakože proč by to jako dělal. A pak přišly samozřejmě jako nějaký otazníky. Jo. Jeho sousedka tam vypráví policii, že spolu hledali něco, jako máš hledání kešek, jsem to pochopila. Takže hledali klíče a informace a indicie byly vždycky v novinách místních, jakože každý den kupovali noviny a hledali ty klíče. Prostě něco, jako když vyhledáte jako kešky. Zajímavý bylo a pro policii teda zarážející, že když vyšel do banky, tak byl naprosto klidný. Je tam záznam z kamer dokonce. A on prostě přijde, teď má takhle ten nabušený límec pod tím krkem, vezme se lízátko z pultu u pokladny, dá si to lízátko prostě do pusy a čeká, jako až bude na řadě. To nebylo jako, že vtrhnul do banky, začal křičet, všechny vás tady odpálím, prostě dejte mi prachy, ne. On prostě počkal, až bude na řadě. Jeho rodina celou dobu popírala, a popírá doteď, že by s tím mohl mít cokoliv společného. Obvinuje teda policii, jak se k němu jako zachovali. 31. srpna 2003, což je tři dny po
té loupeži, byl nalezený mrtvej Robert Thomas Pinetti, což je spolupracovník, nebo byl spolupracovník Briana Wellse z té pizzerie. Ale. Takže případ se nám začíná zamotávat. Po té loupeži se údajně choval divně, byl nervózní, dokonce volal na policii, že chce ochranku. Že když zemřel jeho kolega z pizzerie, že by mohl jít i po něm. Což není úplně ale no, jako normální. No, není. A na druhou stranu, když by byl někdo větší plašan, tak možná, jo, začalo to jako dovozem pici, že jo. Měl jít k výslechu v pondělí, v neděli byl ale nalezený mrtvej. A protože bral drogy, tak bylo jako na snadě, asi to se mu stalo, že jo, takže byl předávkovaný. A policie se v tu chvíli teda ptá, jestli s tím měl něco společného, jestli to byla sebevražda, nebo ono dát feťákovi asi větší dávku, než zrovna jako potřebuje, asi taky není úplně těžký, to už jsme tady zjistili v několika případech. A policie zakládá druhý tým, nazvaný Mamma Mia Pizzeria. Ten vyšetřuje jednoho ze zaměstnanců, který měl údajně vyhrožovat majiteli Dittomovi, té pizzerie, ale opět ho nedokázali spojit s případem. Policie je tak trošku v koncích, protože agent FBI, který u toho zasahoval a vyšetřoval to, tak vypráví mimochodem na americkém Netflixu je dokument. Ale je to zase s anglickýma titulkama, takže já jsem to louskala včera 4 hodiny. Záleží na tom, jak jste na tom s angličtinou, ale ve finále já jsem si z toho dělala taky výpisky, takže pokud jako s tou angličtinou nebo vás to takhle nebaví, tak si myslím, že vám snad nic neunikne, že jsem to vypsala snad dobře. Tak vypráví právě, že tam bylo hrozně málo jako stop, po kterých se vydat. Že oni dojeli k tomu baráku, kde kam měl dovíst tu pizzu, tam byly jako jeho stopy, stopy toho auta, stopy pneumatik, to všechno, všechno to bylo jako v pořádku. Rozebrali to zařízení a vlastně ale nic víc jim to jako nedalo. Takže nevěděli. Tak zveřejnili v médiích fotky toho zařízení, stejně jako tu zbraň, kde já, když jsem si to, já jsem si hledala nějaký, napřed nějaký články jako o tom celém případu a tam právě psal autor toho článku v té angličtině, že měl jako hůl jako zbraň. Já si říkám, to je nějaký, jako to jsem to nějak špatně pochopila. A opravdu to vypadá jako vycházková hůl, v tom maskete. Ale prostě jak máte to držátko, tak v tom je takhle... Nekecí. Víš, jakože můžeš to vzít do ruky a fakt jako z toho vystřelit. A tak to jako zveřejnili, protože na druhou stranu to bylo docela unikátní a mohl by někdo poznat, že to u někoho jako viděl. Jo, viděl, no. Třeba někdo sbírá zbraně, nebo někdo prostě je třeba dobrý na sestavování takovýhle, jako by dobrý na sestavování výbušnin. To si asi do CVčka úplně nedáte, ale jako ty lidi znáte okolo sebe, tak třeba víte. A to zařízení bylo na podobném základu jako případu teda Kačinskýho, takzvaného Unabombera, o kterého se taky píšete, na to se taky chystáme. Výbušnina ho teda nezabila, ohnula takový ty plíčky, co ho jako pořezali, jako šrapneli v různý hloubce na tom hrudníku. A policie zveřejňuje dokonce i část toho dopisu s těma instrukcemi pro Briana kvůli tomu písmu, jestli ho někdo nepozná. A FBI se k tomu tam vyjadřuje v tom dokumentu v tom smyslu, že jen 2% bankovních loupeží ve Spojených státech je s použitím výbušnin a dokonce jenom 1% má nějaký jako oběti lidský. Že se to nestává, že v tom to bylo jako hrozně unikátní. A že se to stalo v tom roce 2003, teď už to může být jako jinak samozřejmě, jo. Tak v tom roce 2003 to bylo poprvé v historii, kdy byl použitý někdo jako k loupeži a pak jako zabitej. Jo. Že většinou to jako by dávalo smysl, že ho tam jako pošleš a pak on ti ty prachy někam doveze a už ho necháš jako bejt, ale prostě to bylo takový celý jako zvláštní, že vlastně proč pak jako zemřel. Jestli ho někdo jako sledoval z dálky a zjistil, že ty prachy nemá. No mě první věc právě napadla, že ho někdo sledoval z dálky. A nebo jestli měl jako zemřít, protože... Nebo jestli to bylo načasovaný a ani měl to by zemřít, zase nestihl, jako, ale ty to další to je druhá věc, no. Indicie. Útočník dostal přezdívku Color Bomber. Takže jako límečkovej atentátník asi. 3 týdny po loupeži zazvoní na policii telefon a volá jistý William Rothstein a s tím, že bydlí kousek od toho vysílače, kam měl Brian Wells doručit pizzu a že jeho kamarádka, jeho bývalá přítelkyně ho poprosila o pomoc a že v tom domě kousek od toho vysílače má v mrazáku mrtvolu chlapa. Moment, moment, moment. A že ho zabila jistá Marjorie, jeho bývalá přítelkyně. Takže policie se ho zkouší ptát potom telefon, říká, no prostě přijďte a uvidíte všechno sami. Takže tam přijedou.
jako klasický policejní zásah, tak je to všechno natočený. Takový bordel jste snad v životě neviděli. Jako takový, ale ty vole. Jako takhle, oni v podstatě všichni zúčastnění mají jako velký bordel. To prostě... Čuňátka to bude. Ne, tam byly jako prostě starý počítače, deky, matrace, špinavý nádobí. Jo, taky to na tom vše, a na tom všem jako leží miska se žrádlem pro psa, aby ten pes se k tomu jako dostal, no prostě úplně, no a dojdu do té garáže a tam mrazák. Mrazákou zabalený tělo. Dokonce popisuje ten policista, co byl u toho zásahu, že to tělo tam muselo být už docela dlouho, protože bylo promrzlý skrz na skrz a bylo přimrzlý ke stěnám toho mrazáku. A popisoval to k tomu, jako když si koupíte hluboce zmrazenýho krocana. Tak jenom mimochodem. Se furt poposedáváme, mám přesezený nohy už. No a když tam přijeli, tak milá Marjorie, oni říkají Marge, ale jako Marjorie celý jméno, seděla v patře na posteli, chtěla, aby odešli. Oni teda zbalili. Údajně strašně smrdila, že se jako nemila několik dní, takže když ji naložili do toho auta, Fred říká, já pustil klimu, já pustil větra, takže ona nepomohla vůbec nic, prostě hrozně smrdila. A Rodstein teda znal Marjorie přes 30 let a tvrdil, že k němu přišla, že ten muž, Jim Roden se jmenoval, je mrtvý a on je jediný, kdo jí může pomoct. A že mu jí bylo líto, tak se rozhodl jako, čopneme ho do mrazáku, než vymyslíme, co s ním uděláme. No. A při té pitvě, oni tam ještě popisují, že museli ten mrazák jako vypojit a nechat ho vypojený několik hodin, aby jako povolilo to zmrazení to toho těla, aby ho dostali toho chlapíka od toho, od té stěny. No. Že byl tak přimrzlej, že ho nemohli dostat z té stěny. No a když ho teda dostali, rozmrazili, tak oni ho zrengenovali a tak a zjistili, že teda by měl být zabitej cca 3 týdny před loupeží. Timing, jo? Mm-hmm. Marjorie tvrdila, že William chtěl dokonce koupit mlýnek na maso a rozsekat to tělo, jakože, což on teda popírá, on tvrdil, že jí chtěl jenom jako pomoct. A byl Rodstein, oni mu říkají byl, ale byl to jako William. Takže oni střídají ty jména, jo. To, že jsem si jako nepřeřekla, on byl jako William, ale říkají mu přes William, jako policie oslovuje William, ale on mu říká Bill. Dobře. Rodstein byla z bohaté rodiny a Marjorie ho podle jeho přáteli využívala a neměli je rádi. Jo, tam prostě v tom dokumentu jsou i rozhovory s tím jako s tím okolím tohohle páru divného. Podle jejich přátel byla až magneticky krásná a on byl jako dost starší. Magneticky krásná, ano, magneticky to je krásná. Hezký pojel, ale... Ona teda tvrdí, že byla pana, když ho poznala, že si ji chtěl vzít a prej byl perverzní, že chtěl orál, anál a olizovat jí nohy. Že měl jako na nohy celkově jako úchylku. To byl tripl. A... Když se rozešli, tak ona teda tvrdila, že byl tak poznamenaný tím, že byl těch 30 let jako sám. A policie se v tu chvíli začne domnívat, že Roden byl zabitej v domě Marjorie Armstrongový. Mm-hmm. To je ta Marjorie, já jsem teď poprvé řekla vlastně její příjmení, že jo? Marjorie Armstrongový. Mm-hmm. Začali prohledávat její dům a jsme zase u toho. Bordel? Ale jaký? Tam to bylo ještě horší než u toho Rostina. Tam jsou fakt jako záběry. Já vám říkám, že tak třeba šmiděníčko by bylo dobrý, jako prostřenu tam, jo. Ale já prostě nechápu. A to bylo normálně jak přehlídka jako hnoje. Jakože opravdu to bylo, že ona jako sbírala. Tam to pak popisujou, jako, že sbírala plišáky, sbírala hadry, sbírala šperky, sbírala keramiku a všechno to prostě hromadila v tom baráku. Je to přesně jako v takových těch seriálech, jako přišli jsme vám uklidit, nebo chceme... Ano, ten a v té Americe to hrozně frčí. A přijdu a tam je to prostě zarovnaný až po strop. Ona sedí prostě na té jedné matraci, kterou má jako na zemi. Do toho tam měla ještě nějaký kočky, které našli v nějakým jako podvyživeném stavu. Takže muselo tam strašně smrdět. A hlavně oni pak jako procházejí z těch dvou baráků jako teď si vemte, že jste jako policajt a to mi přijde prostě fakt jako nechutný, že musíš projít všechno, ty nemůžeš jako říct kašlu na to, tady je bordel. Jo, že se musí ty hledáš, něco. Ty hledáš nějaký důkaz, že tam toho frajera zabili, nebo jestli je můžeš spojit s tou loupeží, blablabla. A prostě musíš to všecko odvíst a vynosit.
Popisuje tam její kamarádka její mentální stav, že to bylo jako nahoru dolů. A já jsem si tady vypsala, to jsem našla někde, jakoby o jejím dětství. No. Aby jsme ji trošku jako pochopili, jo. Když už ji máme na scéně. Byla v dětství teda jako osamělá, ale ona byla velice jako inteligentní a krásná. Jako podle fotek z dřívějška prostě chlapi za ní jako pálili. Když jí bylo 23, tak vyhledala terapeuta, že byla jako vyděšená, že má jako úzkosti a nebylo jí jako dobře. Zvláštní je, že během let jí byla diagnostikována jako spousta nemocí, jako bipolarita, mánie. Jeden doktor dokonce tvrdil, že jenom prostě, že má nějakou narcistní poruchu osobnosti, že jí jako nic není, že jenom prostě je narcistka. Mm-hmm. A teď to přijde, jo. Děli se kolem ní ale hrozně zvláštní věci. Nešťastnou náhodou zemřeli dva její partneři. Nešťastnou náhodou? Nešťastnou náhodou, teda dá. A její první manžel, který teda zemřela ještě předtím, než potkala Rodstýna, kdy tvrdila, že byla pana. Aha, jasně. Tak její manžel zemřel, a to je největší frajeřina, když nešťastně, jako náhodou upadl na kávový stolek, bouchnul se do hlavy, ale počkejte, ten bizár přijde. Takže ho odvezla rychle a on umřel. A frajerka, ta Marjorie, vysoudila asi 175 tisíc dolarů na nemocnici za zanedbání péče. True story, bro. Ty chápeš. Krá. A než byl pohřbený, tak požádala o kus kosti z jeho nohy, aby si ho mohla v budoucnu naklonovat. To neřekla. Jo, to řekla. Ne. A celkem 5 jejich partnerů zemřelo za záhadných okolností. Tak pardon. To je mi náhodička, 5 tak partnerů, pardon. Ty bláho. No, takže. Pro nešťastnou náhodou na kávový stolek, tak jo. To je náhodička. A ty pak ještě vysoudíš prachy z nemocnice. To je frajeřina. Takže jde o to, že asi nemocná psychicky za mě to jako byla, i ale na druhou stranu tady, jako v té hlavě, musela mít hrozně nabito. Jakože tohle jako hrát a uhrát chce prostě, jo, musíš mít jako fištrona, aby ti prošlo jako 5 mrtvých frajerů. Jako mohla se s nima rozejít samozřejmě, ale třeba fakt všichni upadne. Každý to má trošku jinak. No a tady právě popisujou jakoby i jeho přátelé, toho Rodstýna, že on chtěl, aby se rozešla s tím Roudenem a vzala si ho a že ji chtěl jako zpátky, což potvrzuje tu teorii, že on byl teda sám potom jako jejich rozchodu. No a ona, že ho brala jako hračku, že ním jako manipulovala, že vlastně manipulovala, ale i tím Roudenem, že několikrát v hádce mu řekla, že ho zabije a že někdy byla jako miláček a jindy byla prostě jako ďábel. To je taky to, jak se to střídá nahoru dolů, možná by to odpovídalo té bipolaritě, možná by nějaký odborník, co na třeba poslouchá, si to nějak jako diagnostikoval, ale tady přichází další záplatka. Policie zjistí, že Rodstýn bydlel v domě, který byl po jeho rodičích. A jeho sourozenci chtěli vyplatit, logicky. Mm-hmm. A on se rozhodl, že ho jako, on jim řekl, že ho jako prodává a že má kupce. A dal ho na ten internet za rovných 250 tisíc dolarů. Což je částka, kterou měl Brian Wells přinést z té banky. A jeho právník to tam popisuje, jako že to bylo neprodatelné za tu cenu, že? Mně to přijde, že hrál na ty sourozence, jakože jim řekne, já jsem to za tu cenu jako prodal, bude v tom baráku bydlet dál a ty prachy jim dá, jestli mi rozumíte. Jo, chápu. No, takže šel na detektor lži, ale pozor, prošel. A dva agenti FBI se pak shodli na tom, že on byl jako nadmíru inteligentní a že věří tomu, že ho dokázal jako obejít ten detektor. Mm-hmm. Tak to jde, že? Když se fakt jako hodně soustředíš a něco o tom víš, tak no, to no. A v tu chvíli přichází na scénu Floyd Stockton, který je kamarád Rodstýna a je na útěku před zákonem, protože měl jít sedět za znásilnění. Takže se u něj nějakou dobu schovával a jak už jako pátrali, kdo by v tom mohl mít prsty, tak prostě brali všechno. A byl taky na detektoru lži, prošel, takže jako ho nedokázali spojit s tou loupeží a jak Stockton, tak Rodstein byli oba dva zproštění obvinění. A tam dohledáte na internetu i záběry, jak jde jako k soudu a na policii a bylo to jako hodně mediálně sledovaný a on je vždycky jako ledově klidnej. Jakože kdyby člověk měl nějaký špatný svědomí nebo něco, mezi tím ta Marjorie, ta už byla ve vazbě za vraždu toho Roudena, protože tam bylo jako podezření jenom jako na ní a
podle výslechu a podle všech nějakých indicí ji prostě jako zabásli za to, že teda ho zabila. A oni zjistili, že byl zastřelený a tím, že nebyl nikdo jako jiný podezřelej, tak ona byla teda ve vazbě jako obviněna za to, že ho zavraždila, takže veškerý rozhovory s ní jsou při nějakým převozu policie, vazební věznice a tak dál. A ona všude vykřikuje prostě, že ten Rodstín za to může, že to je ďábel, že ji prostě přemlouval, že ho jako zničí a tak a že je hrozně inteligentní a oni mu to jako žerou. Zatímco ten Rodstín prostě byl v klidu a nikoho jako neobvinoval, on prostě vypovídal na tu policii a prostě víc se k tomu jako nevyjadřoval. A během těch výslechů a všeho, tak Rodstín jako docela hubnul hodně a vypráví tam právě jeho právník, že ho jako chválil, jako že vypadá dobře a tak, a on se k tomu moc jako nevyjadřoval. A pak v lednu 2004, to znamená půl roku po té loupeži, a je slyšení u soudu. Marjorie odmítla vypovídat teda u toho soudu. A zjišťuje se v té době, že Rodstín má rakovinu, že se mu to rozlezlo po celém těle. A právě ten právník to tam říká, já ho ještě chválil, že jako zhubnul, že vypadá dobře, on byl chudák jako nemocnej. No a jeden z agentů FBI, který na tom případu pracují od začátku, ho navštívil v té nemocnici, když už na tom byl opravdu jako špatně, ten Rodstín. A on mu říká, hle, neberte si to sebou do hrobu, prostě mi teď řekněte, jestli s tím máte něco společného. Jako teď už se ti nic nestane. Mm-hmm. Jako umíráš, už se prostě nestane vůbec nic. Takže mi řekněte, jestli to máte jako prsty. A Fred to prostě popřel. Mm-hmm. Ne, nemám v tom prsty. A Marjorie zabila toho Rodena a Marjorie byla i hlavou celý tý loupeže. Ta to jako vymyslela. Mm-hmm. Spoluvězenkyně Marjorie, která s ním byla v té věznici v tom roce 2003, po smrti Rodstína si povídala s Marjorie a Marjorie se přiznala teda k vraždě toho Rodena, že se údajně hádali kvůli jiný holce a Marjorie najednou chce jako vypovídat a chce se dohodnout, jakože ti třeba sníží trest nebo budeš mít nějaký další výhody, když se jako přiznáš. Mm-hmm. Ale snaží se to hrozně uhrát na nějakou jako nepříčetnost. V tu dobu vstupuje do celého toho příběhu novinář, který pak zveřejní ten dokument je na tom Netflixu, který tam popisuje, že byl jako bez práce a že ho to hrozně zajímalo, tak chtělo prostě do toho nějak se jako vložit. Takže osloví tu Marjorie a ona mu řekne, že mu dá teda rozhovor a všechno mu přizná, když jí domluví rozhovor se státním zástupcem. Mm-hmm. Mají videohovor, ona se tam jako vyřízená, chápeš, bába prostě opět mimo a přes video si volají s Fredem v saku, rozumíš? A ona tam v tom. No jenomže jako to se nedá poslouchat, ona je prostě jako s proměnutím je to uječená kráva. Fakt? Ale jako totál, jako ona tam furt huláká a furt tam něco jako mele a furt jako a Rodstín a oni a já jsem chytrá, já jsem bohatá, já to nepotřebuju a prostě s ní se jako nedá jako mluvit, takže úplně vám z toho jako máte pocit, že si to budete mít mozkovou výduť z toho, že to budete ještě jako dlouho poslouchat. Mozkovou výduť. A ty tam sedí ten frajer prostě a poslouchají, já si říkám, tak to já bych se zabila. No, nicméně, procházeli teda ten její dům, to už jsme řešili na začátku, jo, ono se to zdá jako hrozně dlouho, ale furt je to půl roku po té loupeži, jo. Mm. A tam došlo prostě k takovým minelám, že jak to prohledávali místní policajti, pak se o to jako dohadovali. Takže spousta těch důkazů se objevovala relativně jako pozdě, protože to bylo x krabic s těma důkazama, že jo. Teď někdo zapomněl něco zapsat, třeba, že to v tom důkazním materiálu je, takže a nikdo nikoho jako neobvinoval. I ta FBI tam jako chválí ty místní policisty, ale prostě v tom bordelu, jako sorry, tam se nedivím, že se něco ztratilo, ale oni, když procházeli její dům a všechny ten odpad teda v tom baráku, tak našli dopis a pozor, a ten hraje velkou roli, protože to byl dopis Marjorie bance PNC, kde došlo k té loupeži, že nechala jejího otce vyprázdnit bezpečnostní schránku, kde mělo být její dědictví. Mm-hmm. A ona se chtěla přesunout z Erin, kde seděla jakoby v tom vězení, opačně. Ona seděla v Manci, ve vězení v Manci a chtěla se přesunout blíž k Erin, kde bydlela, kde všechno tohleto se stalo. Mm-hmm. Jo? A začala vyprávět těm policajtům, jakoby, aby jim dala něco, to je takový to vy mě něco, já vám něco. Vyměný obchůdek. Quid pro quo, to říká Hannibal Lecter, Myslím, že jo.
Teď jsem hodila. A začala vyprávět o modrých dodávce, která zmizela po loupeži z předbaráku toho Rodsteina. A pozor, to bylo na začátku. A objevila se u nich, až když byl Rodstein zproštěn viny. Ano, a jak říká Barča, vzpomeňte si na to, na začátku modrá dodávka potkali policajti. A oni byli pešo, takže nemohli jít. Ano, ano. Takže prošli znova věci, které se brali v Rodsteinově baráku a našli poznámky, které si psal jako nějaký mimo. A to písmo, tradá, souhlasilo s písmem na instrukcích pro Briana Wellse. Nekecej. Po půl roce, přátelé. A dokonce Rodsteinův kamarád potvrdil, že je to jeho písmo, když to byl teda dost v šoku, že jako ten Wells, teda Rodstein byl jako v pohodě. Že byl jako milej chlap, všechno a najednou jako zjistí, že teda si tohle to jako proved. Dostáváme se do roku 2005, dva roky po krádeži. Celou dobu ta Margery sedí jako v té věznici za tu vraždu, dobře? Televizi se přihlásí svědek, co potkal Margery na dálnici poblíž banky v den krádeže. Ale policie ho tehdy nevyslechla. Nikdo nevíme proč, prostě tam už pak začíná taky, to se přehazujou. Další svědek viděl Rodsteina na pumpě poblíž jeho domu. To znamená poblíž té věže, kam vezl Brian Wells ty pici. A říká, já jsem si ovšem proto, že měl na sobě jaký lacláče. On byl taky jako bodrej šedivý Santa a měl ty džínový lacláče. A on ještě říká, já jsem si říkal, jsou fajnový lacláče. A že tam byl i s tou Margery a že právě ta Margery má, když si ji vygooglujete, dost takový zlý oči, takže si jako pamatujete. On říká, to je taky to, že jsme se setkali těma pohledama, jo, a máš takže tam, si jako vybavuju. Do toho začnou najednou sypat svědectví spoluvězenkyně, který tvrdí, že Margery zabila toho Roudena, aby neprozradil detaily o té loupeži. Což, aha, nás dostává na cestu, že už bychom měli nějaký spojení Margery s tou loupeží. No. Jsou to všechno ale nějaký nepřímý důkazy, jakože výhrudný dopis bance, blablabla. Kelly Makela byla spoluvězenkyně, která teda zamíchala kartama úplně extrémně, protože ta si psala všechno, co jí Margery říkala. A ty poznámky, přátelé, ty poznámky dala té policii. A policie je zašantročila. Ne. Jo, a jsme zase u toho, ne. Prostě, a jsme zase u toho. Našli se prostě pozdě a ukázalo se, že ona tam jako říká třeba, haha, frajerovi seděl ten límec, no jak kdyby jsme mu neměřili obvod krku. Takže najednou se dostává do hry taky to, že Brian Wells do toho mohl být celou dobu zapletený. Dobrovolně, jakože. Ano. No a ta spoluvězenkyně v těch papírech píše i to, že Floyd Stockton, který byl na začátku, už na výslechu, že byl komplic. Takže nevím, jak prostě prošel detektorem lži, ale prostě byl komplic. Policie ho jela vyslechnout do vězení, kde už teda seděl za loupežný přepadení. Oni ho původně hledali za to znásilnění, tak teď tam seděl za loupežný přepadení. A na podzem 2005 pak vyslýchají Kena Barnce, což je kamarád, oni mu říkají fishing friend, protože Margery a Rodstein chodili na ryby, že kousek od těch jejich domů je prostě nějaká zátoka, tam všichni jako rybařej, takže se s ním seznámili tam. A Ken Barnes byl taková spojnice, jo. Ken Barnes znal prostitutku Jessica Hoopstick. A Jessica Hoopstick byla oblíbená prostitutka Briana Wellse. A ukázalo se podle výslechu, že je ta Jessica, protože Ken Barnes, on si říkal kokain Ken, on byl jako dealer a prodával ten kokain přes tu Jessiku Brianu Wellsovi. Takže ona, když za ním šla na štych, asi jasně, tak mu přivezla i jako kokain. A Ken Barnes řekl, že ho chtěla Margery najmout na zabití svého otce, za to, že jí teda vybírá a rozfrcává to dědictví. A peníze na to chtěla získat z banky, a to 250 000 dolarů. Teda. A vtipný je, že ten Ken Barnes jim to říká úplně u prvního výslechu. Po všem tom, když našli tu mrtvolu, tak vyhrábali ten výslech a on jim to tam říká. A prostě nic nedělali. Jenomže oni tomu nedávali, prostě si říká, on tak Fred je nějaký feťák, oni ty lidi všichni vypadají tak jakože jo. Jsou tady někde jako na hlaváku nalezený, takže ono jako asi jim věřit, on to asi řekl spoustu dalšího, takže tomu nedávali takovou váhu. A ona teda tvrdí celou dobu i těm státním zástupcům, a takže je jako bohatá. A přesto všechno Kenovi údajně dlužila peníze, tak jí vykradl barák a ukradl jí tam 100 000 dolarů z nějaký prostě skrýše. Což jako, to děláš, když ti kamož dluží, že? Tam si dluží prachy, se tím jako vloupáš.
A ten novinář, to je teda jenom v tom dokumentu, to jsem nikde jinde nedohledala, navštíví toho jejího tátu. Ten je naživu, nebo v té době byl naživu. A on to tam popisuje, že on má teda opravdu jako velký peníze a že nakoupili jako byty a domy a pozemky a dali to i tý Marjorie, ona to jako nevyužívala. A že pak začala, že ji jako rozmazlili, že to byla jediná dcera a že byla, ona byla strašně inteligentní. V té škole prostě jako vyčnívala, že byla fakt jako šikovná. A on říká, no ale pak začala prostě se chovat jako kriminálnice a já už jsem prostě řekl, že jí žádný prachy nedám. Aha. A aby to nezdědila, takže dělá jako dobrý skutky, ona to popisuje, takže to rozdává jako sousedům auta a tak. A on asi když cítil, že někdo jako má potřebu nebo nemá peníze, tak prostě šel a koupil mu auto. On říká, já prostě to radši rozdám jako potřebným, já nevím, co bych s těma penězma jako dělal a vlastně nechci jí to dávat. Jo. Takže vy máte od začátku pocit, že jí ten táta jako křivdí, že jí nemá rád, ale on jí rád má, ale už jako neví, co s ní, že jo. No a 9. prosince 2015, to znamená 2,5 roku po loupeži, Barnes přiznává... 2005. 2005, jo, jo. Pardon, no, že jsem opravila. A mám tady 2005, píšu 5, čtu 15. Barnes přiznává, že byl zapojený do loupeže a Marjorie byla hlavou celý akce. A na policii přiznává, jak to teda bylo, že na začátku byli společníci Marjorie, mm-hmm, William Rothstein, Ken Barnes, ano, spolubydlící Floyd Stockton... A Brian Wells. Tak, partička. Ale když přijel s tou pizzou, tak nepočítal s tím, že mu dají ten obojek. Že to nebylo vůbec v plánu. Mm-hmm. A že Marjorie s Kenem Barnesem ho pak pozorovali, když šel do té banky z auta dalekohledem. A když začali se sjíždět policajti, takže to zabalili, odjeli zpátky k tomu baráku, prohodili auta a Marjorie se pak vrátila zpátky a to byl moment, kdy potkal někdo na té dálnici v tom protisměru, že ona se vracela, aby to dokoukala. Floyd Stockton měl údajně složit bombu. Tolik informace od Kena Barnese. Dostáváme se do července 2007, 4 roky po loupeži to bylo. A Brian Wells byl teda oficiálně označený za komplice i oběť. Policie k tomu udělala tiskovou konferenci a tam řekla, hele, on v tom jako jel s něma, ale nepočítal s tím, že dojde. Ano. Jeho auto viděl svědek u Rothsteinova domu i několik dnů před loupeží, takže to tomu jako odpovídalo. Rodina v tu chvíli teda rozjela velkou válku v médiích, tam fakt jako je to takový hodně vyhrocený, že Briana jako vláčí bahnem, že mu uřízli tu hlavu a že prostě on se nemůže jako bránit. Asi to chápu, to rozčílení jako chápu. Nikdo nebyl obviněný ze sestavení té bomby oficiálně. Policie chtěla dohodu s Marjorie, když se jako přizná, ale tam jako nebylo moc jako o čem. Oni neměli furt ty přímý důkazy, který by jako měli svědectví, jo, ale nějakýho prostě starýho feťáka. A který by jako řekl, aby ona se jim prostě přiznala, že za to může jako ona a vlastně z ní chtěli dostat, jak to bylo s tím Brianem. Právník třeba říká, že její právník, že zastupovat jí bylo peklo na zemi, že to bylo teda hrozný, že někdy byla jako klidná, někdy byla jako hysterická. No, co si vykládala, tak to už bych nechtěla byla fakt jako hysterická kráva. A že měla nějakou jako poruchu, že třeba 32krát denně si potřebovala vyčistit zuby. A on říká, ne 31krát, ne 33krát, ale přesně 32krát. To je OCD, jak když střihne. No a děje se to, že teda už to má jít všechno k soudu, kde ona má být označená teda za toho tvůrce celý tý loupeže. A Floyd Stockton nemůže svědčit u soudu, protože má nemocné srdce. Takže si to pojďme jako přebrat, jo. Rothstein mrtvej, Wells mrtvej. Stockton nemůže, protože má nemocné srdce, takže ten je nepoužitelný. A ona si to dělá, ještě se randu říká, takže oni mě všichni obvinují a všem se děje tohleto a podá jako mouchy, jo. Ale ona už sedí ve vězení, takže to už to vidět nemůžeme. V říjnu 2010, 7 let po loupeži, se koná soud s Marjorie. Po 11 dnech je obviněna ve všech bodech obžaloby, to znamená loupež, sestavení obojku, všechno to vymyšlení a tak dál. Plus samozřejmě zabití toho Briana Wellse. V únoru 2011 dojde k vynesení rozsudku. Marjorie dostane do životí plus 30 let navíc. Ona teda tvrdila, že je psychicky nemocná, na to tam zkoušela hrát, ale právě to je to, co jsme říkali, že byla nesmírně inteligentní, studovala sociologii, ve škole excelovala a když jste psychicky nemocný, tak nejste schopný se objednat vraždu svého otce. Mm-hmm. To je jakoby informace takováhle. No. A ona teda pořád tvrdí, že jediná pika, protože jak jsem říkala, Rothstein zemřel, Floyd Stockton dal teda údajně obojek na toho Wellse, ale už je volný, v těchto dnech už je na svobodě, pokud něco neprovedl, než jste si poslechli tenhle díl, po odpíkání trestu za znásilnění a je ženatej. Takže ten je úplně ze všeho venku.
A pozor, přichází do hry úplně na závěr celého příběhu prostitutka Jessica Hopstick. A ta se přizná, že skupině Briana dohodila za peníze. Ale že v tom byl jako nevinně, že on ani nevěděl, do čeho pomalu jde. Že jim měli dát $5,000 a on vážně do poslední chvíle nevěděl, co se jako děje. A potvrzuje to i výpověď toho Kena Barnese, toho kokainového Kena, kdy vyhrabali nějaký jeho výslech. A on říká, že tam ten Brian Wells, když mu dali ten obojek, stál a čekal na zaplacení ty pici. Což když půjdete do akce, nebudete čekat, až vám zaplatí pizzu. Takže on tam s tou pizzou vážně prostě jenom jel. A ona jim na něj dala tip, že je takovýhle jako, že by do toho možná mohl jít. Oni se ho zavolali a než se to nějak vysvětlilo, tak se to celý takhle schrulo. No a těsně po loupeži Jessica Hopstick porodila dítě a věří, že otcem je právě Brian Wells. A celý příběh končí 4. dubna 2017, kdy umírá Marjorie na rakovinu. Tak. A teď máte o čem přemýšlet. A my vám schválně neřekneme žádný teorie. Barče, máte taky o čem přemýšlet a vy dumejte. Dumejte. Takže, dumejte, máte nad čím přemýšlet. Dumejte. Ano. A my teďka budeme mít československý příběh. A je to trošku tematicky, nebo ne tematicky, ale stalo se totiž to, že při jednom videu, když jsme nahrávali na YouTube, tak jsme zaměnili fotky u Anděla smrti. Já. Což se může stát, prosím vás, jako to je, a co si budu povídat, ty fotky jsou veškeré jako stejné, a když to máte všechno uložené, tak se to rychle jako poplete. Každopádně jsme tam dali fotku Marie Fikáčkové a o Marie Fikáčkové to nebylo. A spoustu z vás se na tu Fikáčkovou těšila, nakonec to bylo, kdo tam byl? Ta Janine Jones. Ta tam byla místo ní, takže dneska si to vynahradíme a uděláme Marie Fikáčkovou. A já musím říct, já jsem včera psala Lucce, mně se chtělo brečet z toho. To fakt bylo. To byla tak strašná ženská a je to něco tak hroznýho, že ono to v podstatě třeba není nějak extrémně dlouhý ten případ s ní, jo, ale o to podle mě, pro mě je to mnohem jako horší, protože tady jedná o děti. Jde tedy o Marii Fikáčkovou, které se přezdívá buď Anděl smrti, anebo taky Sušická bestie. Ta Marie Fikáčková se narodila jako Marie Šmidlová, narodila se 9. září v 36. právě v Sušici a pocházela z chudé německé rodiny. Ta rodina nebyla úplně ukázková, nefungovaly jako běžná rodina, ty vztahy tam byly celkem napjatý, navíc měla postiženýho bratra, se kterým tam byly nějaký konflikty. Otec byl alkoholik, podle všeho byl taky násilník a se svojí matkou neměla úplně vřelej vztah, takže tam v té rodině byly jako častý hádky a podobně. Ale podle psychologů a odborníků tak si nemyslí, že by tady to její vyrůstání mělo nějaký vliv na ty věci, co později dělala. Důležitý je říct, že nebyla nějak jako týraná, jako měla rodiče blbečky, když to tak řeknu na rovinu, ale nebylo tam, měli jsme tady horší případy nějakého rodinného vyrůstání. Co se ale týče jí samotné, tak okolí popisuje hrozně hezky, že to byla slušná holka, byla pěkná, byla pracovitá, šikovná, dařilo se jí vlastně v podstatě, když ten případ pak vyplynul na povrch, tak nikdo úplně nechápal, že toho byla schopna. Ona v roce 1955 dokončila střední zdravotní školu v Klatovech. Na té škole se jí dařilo a i tady jako byla jako hodně úspěšná a i učitelé o ní mluvili, že měla jako hodně velký ambice na to být úspěšná zdravotní sestra. Od října roku 1957 tak pracovala jako dětská sestra na novorozeneckém oddělení v nemocnici v Sušici. A i tady se setkávala s obrovským úspěchem a dokonce se mluvilo na tom oddělení o tom, že ty její výsledky a ta práce byla natolik jako kvalitní, že ji chtěli povýšit na vyšší sestru. Na vrchní sestru. Na vrchní sestru a jí bylo, já mám pocit, bylo 23, 24 v té době, což je jako hodně jako velký skok v takovém věku. Co se ale týče samotné Marie, tak asi tak úplně šťastná na tom oddělení nebyla, protože prý na tom novorozeneckém oddělení vůbec nechtěla pracovat a pořád se snažila, aby ji přeložili na jiný oddělení a plánovala to, že se chtěla pak přesunout někam jinam. My se ale teď přesuneme, a to do 23. února roku 1960. Tady v tenhle den totiž zemřeli na oddělení, kde pracovala Marie Fikáčková, dva novorozenci. V obou případech šlo o holčičky a bylo to právě během její směny. Ta první oběť tak byla Hanička Proserová, ta byla na světě doslova jenom pár hodin. Šlo o to, že její maminka, ta se jmenuje Marta Proserová, tak normálně tu holčičku porodila, jak to bývá, že té matce dají to dítě, potom tu matku odvezou na pokoj a ty děti jsou jako separovaný od těch matek.
tak takhle to všechno proběhlo, všechno bylo v klidu, teď si vem, že prostě porodíš dítě, to dítě je zdravý, takže jsi úplně klidná. No a večer přišla na pokoj jedna ze sester a přinesla tu holčičku k ní na pokoj s tím, že to mimčo hrozně jako pláče, takže má asi hlad a potřebuje jako tu mámu, jenže to mimino vůbec jako nereagovalo, nemělo vůbec vlastně hlad, nereagovalo, jako když ho ta matka chtěla nakrmit a po nějaké chvilce ta sestra zjistila, že se děje něco špatného, tak to dítě popadla a utíkala okamžitě jako za doktorem, ale už se to nestihlo, protože to dítě bylo mrtvý. A je teda, ne, že mě to překvapilo, spíš mě to zamrazilo, že jsou různý jako rozhovory třeba s těma, protože to není tak dávno, jsou to 60. roky, takže ti lidi jako pořád žijou a dobře si to pamatují. A mluvila tam právě jedna ze sester, tam přišli nějací novináři na rozhovor s ní, která právě dokonce mívala směny s tou Fikáčkovou a byla právě tady u tohodle. A ta ženská se normálně úplně psychicky zhroutila, když o tom mluvila. Stalo se to prostě v 60. letech a ona po tolika těch letech, i když to vlastně nebylo její dítě, tak byla z toho do dneška je prostě z toho zlomená, co vlastně zažila a viděla tam, co se těm dětem dělo. Což je pro mě úplně šílený na to, co ty rodiče. To jsem tam taky viděla a to bylo hrozný. Takže tady to miminko zemřelo. Mysleli si, že šlo buď o obrnu, nebo vrozenou srdeční vadu. Proto si mysleli, že jako teda zemřela. Až později se teda zjistilo, že holčičce někdo musel násilně poškodit hlavu. Já tady mám výpověď té Marie Fikáčkové, takže to přečtu jako doslova, protože to je opsaný přímo jako z toho z policejního toho sborníku, co tam psali. Sestra konající službu mi oznámila, že jsou dva příjmy. Já jsem dostala vztek a ve zlosti jsem úmyslně pomačkala hlavu děcku při pokládání pleny pod hlavu. Tuto jsem pomačkala více, než když se hlavička děcka zvedá. Necítila jsem přimačkání, praskání lebečních kostí, ale byla jsem si vědoma, že to bude mít následek. To jsem si uvědomila, ale bylo už příliš pozdě. Takže tohle to aj dokazovalo pak pro ty kriminalisty to, že to dělala naprosto přítomná a byla si vědoma toho, co dělá. Ta druhá oběť tak byla, z druhou okolností se taky jmenovala Hana, jmenovala se Hana Hamelbau. Jsme tady a tady ty jména s těma německýma kořenama, ach jo. Hamelbaurová. Já to nevidím nikdy. Já už to i mám. Jo, jo. Narodila se 16. ledna roku 1960 a ta její matka holčičku porodila, odešli dokonce z nemocnice domů, ale ta její matka měla nějaký zánět prsu, teďka to dítě odmítalo kojení, takže ta matka se vrátila s tím dítětem zpátky do té nemocnice. V té době tomu mimču bylo 6 týdnů, takže pořád čerstvě vylíhnutý dítě. Ta Fikáčková ale, když zjistila, že tam jsou, tak nastal jeden velký problém. Ona totiž měla obrovský vztek na otce té matky. Jo, rozumím. Aha. Si? Protože on působil na obci a měl co dočinění se skonfiskováním majetku rodiny té Fikáčkové. Já mám, ale nešlo tam o žádný, jako tam šlo o nějaký barák, že tam skonfiskovali a ona to právě dávala za vinu otci tady té matky tady toho miminka. A co v tom viděla? Viděla v tom krásnou cestu na to, jak se pomstí vlastně celé té rodině. Já se jenom tady podívám, jestli jsem to... Jo, všecko dobrý. O 4 dny později, což bylo 27. února, tak byla zatčena přímo v nemocnici, měla zrovna směnu a ti kriminalisti začali vyslýchat 28. února asi hodinu po půlnoci. Ten výslech byl dlouhý, trval něco okolo 6 hodin, ale teda musím říct, že k něčemu to bylo, protože ta Fikáčková se doznala k obou vraždám. Samozřejmě se muselo zjistit, jestli nemá ruce ještě v nějakých jiných vraždách, protože tam ti novorozenci, to nebyli jediný mrtví novorozenci, co tam tady v období tady těch let zemřeli, takže museli prostě projet veškeré dokumentace, pitevní protokoly, evidence, všechny lékařské záznamy a podrobně taky kontrolovali ty rozpisy sester, aby tam třeba viděli nějakou spojitost a prokázali třeba ještě nějaké další ublížení. Díky tady tomu pátrání rozsáhlému, tak se prokázalo poranění ještě u dalších dvou miminek, který se staly právě v moment, kdy měla Fikáčková službu. Co se týče těch dvou miminek, tak dobrá zpráva je ta, že útok přežili a šlo třeba o dítě jménem Jana Motyková, který mu natrhla pravý ouško. A ty děti z toho mají jako trvalý jako následky. Já mám pocit, že tady jsem viděla ty fotky, že tomu mimču vlastně to ucho jako kdyby odstává.
Mm-hmm. A teď je třeba, jestli si jako říkáte, že přece ti doktoři museli vidět jako mimino s natrženým uchem, pak tady právě druhej, to šlo o chlapečka Václava Poutníka, tomu zlomila pravou ručičku. Jako miminu, jako... To jako obhájíš, jak to? A oni říkali, že prej to obhajovali tím, že při tom manipulaci s těma miminama nebo při přebalování, takže někdo mohl být jako ostřejší a že se to jako může stát. Mm-hmm. Ale natržený ucho a noha, ono se pak tam jako hodně spekuluje o tom, že to hodně zanedbalo i to vedení té nemocnice. Že přece, když se ti tam dějou jako takové věci, hele, modřiny ještě jako pochopí, že fakt, když jsou ty děti jako droboučky a ty to dítě nějak chytne za ty nohy při přebalování, může tam být jako modrák. Jo, ale zlomený nohy, to bych asi nebral úplně na lehkou váhu být primářem toho oddělení. Takže tady tomu zlomila tu ručičku a dokonce se přiznala k tomu, že se pokoušela zabít už předtím nějaký novorozence, ale že jí to nevyšlo. Samozřejmě tím, že tu Marii zatkli, tak malý město, tak se tam všechno rychle šíří. A tady je hezky hrozně ukázaný to, jako... jak to funguje na těch malých městech a na těch vesnicích, protože začaly kolovat různý fámy a dostalo se to až do takového extrému, že se tam mluvilo o tom, že ty děti měly zapíchaný jehly do očí a do hlavy. No prostě to je jako hrozný, mě to připomíná moji vesničku, kde já žiju. Tam normálně si, jak to říkáš, si... Víte, to je, že si třeba na nádraží prdneš a podělaná už se u kostela. Jo, to je úplně geniální tohle. Takže to se jenom tak, jenom bychom jako věděli, co to všude řešit, protože nikdo nedokázal pochopit, dokonce i ty sestry, které s tou Fikáčkovou pracovali. Oni tomu nevěřili, oni se jí byli zastávali a dávali, právě jak jsem mluvil o té jedné sestře, tak tam byla ještě jedna zdravotní sestra, která říkala, že normálně aj křičela na ty policajty, že to ta Fikáčková prostě nemohla udělat, že to je prostě blbost. Ona a i ty maminky, které v té době ležely v té nemocnici, tak tu Fikáčkovou ona říkala, oni říkali, že ty mimina měla upravený, že byly vždycky jako čistěnky, že se o ty děti hrozně hezky starala. Ona sama, že byla jako hrozně příjemná, teďka byla jako hezká holka, takže co si budeme povídat, když ta vizuální stránka taky dělá hodně na člověka. A nikdo prostě tomu nevěřil, že by to byla schopná. Naštěstí se teda ale přiznala. A někteří teda považují tu Fikáčkovou za největší sériovou vražedkyni, ale úplně tomu tak není. Protože jde o to, že v těch letech, kdy ubližovala těm miminkům, tak byla celkem vysoká úmrtnost u novorozenců na infekční dětskou obrnu. A podle statistiky, tak na to umíralo v 50. letech každý 12. dítě. Což je celkem dost. Aha. A právě v roce 1957, ono se to opakovalo v nějakých cyklech jako po 3 letech, už prosím vás, se nemusíte ničeho bát, ta už je to jako vymícený, už to tady není. A v těch 57. tak to bylo nejhorší, což byl ale zároveň i rok, kdy ta Maria nastupovala do služby. Takže se to tam prostě všechno tak překlývá, jo, protože jak jsem třeba říkala u té první oběti, tak si mysleli, že šlo o tu dětskou obrnu infekční a pak se z toho vyvrbila vražda. Takže oni vlastně reálně do dneška mají teda jako podložený, že dvě děti zabila, dvou dětem ublížila, ale pořád je ve hře třeba dalších 10 novorozenců, u kterých se jako úplně neví. Teď teda, co nastává, tak pro mě teda bylo nejdůležitější, proč to dělala. Jako, co no, máš nedáváme to sakra za motiv. Ona teda, musím říct, měla partnera a neměla děti. Když se tady tohle dělá. No ale to, když srovnáme s tou Jenin, kterou jsme popletli ty fotky, tak ta třeba i ty děti měla a stejně ty děti zabíjela. To je dvojnásobné. A oni si ten motiv vůbec ta nikdy neřekla proč, víme tady proč? Tady víme, no zhruba. Ale já si třeba myslím, že to taky bylo, prostě když podle mě, když zabíjíš jako novorozence, nebo i lidi, co ubližují zvířatům třeba, zvířata, důchodci a děti, to jsou bytosti, které se nemůžou absolutně bránit. Prostě nemůžou. Neubrání se ti. A podle mě v tom taky hraje nějaká fakt, že se cítíš ty jako nadřazeně a že máš něčí život jako v rukou. To si podle mě, jako myslím, že tam hraje velkou roli. To jsme vlastně řešili u té Jenin. Že vlastně chtěla být jako nadřazená. To si myslím, že třeba v tomhle taky hrál nějakou roli. Ale ona podle všeho šlo o to, že nenáviděla dětský pláč. Což je super, když děláš na novorozenském oddělení, nenáviděla dětský pláč a sama doslova uvedla. Bití dětí jsem dělala v době, když jsem měla dostat menstruaci anebo v průběhu. Neboť mě rozčiloval pláč dětí, což ve mně vzbudilo úplnou nenávist k dětem. Takže ona prostě byla vydeptaná z těch dětí, z toho pláče, tak se to rozhodla řešit takhle. Ten rozsudek na ní byl vynesen 6. října roku 1960 a dostala teda trest smrti.
a byla popravena v ranních hodinách 13. dubna roku 1961 v pankrácké věznici. A byla, prosím vás, první ženou popravenou za kriminální trestný činy od roku 1918. Takže nakonec se dočkala spravedlnosti. Já jsem o Marii Fekáčkové slyšela, ale netušila jsem, jakým způsobem vraždila. A přijde mi tohle z toho jako strašně brutální. Jakože ještě ta dětská hlavička po tom narození, že jak mají tu fontanelu, nebo jak se tomu říká, a teď to prostě hlavička, jak je to, mají křehký ty kebulky a já prostě nechápu, jak může někoho tohle vůbec napadnout. No spíš jako proč jdeš dělat na takovýhle oddělení? Přesně. Tak jako takhle, spousta lidí, nebo spousta, asi se najdou lidi, kteří třeba dělají práci, která je jako nebaví, že tam jako nechodíš ráda. Mm-hmm. To se stát může. Blbý je, když to je takovýhle odvětví, kde jako holt jí mít ráda musíš, protože no. Děláš jako se živýma bytostma, tak... No je to nepochopitelný pro mě. No, nicméně. Asi si o tom uděláme úsudek každý sám. Mm-hmm. Ale to, že to byla bestie, já se shodneme. No ježišmarja, použila bych i horší slovo. Použila bych i horší slovo, ale to já nepoužívám. Ty mluvíš jenom slušně. Jo. Tak doufáme, že vás dnešní díl bavil, že jsme vás úplně nezničili tím tématem. A no patří to k nám. Psali jste si o Marii hodně, takže doufáme, že jste byli spokojeni. I o tom to je potřeba mluvit, ano, protože se to stalo. Přesně tak. Tak se nám mějte krásně, zůstaňte nám naživu, na svobodě, dejte odběr a like, jestli se vám to líbilo. Ano, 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 ano. A to je všechno od nás. Mějte se krásně. A to je všechno. Pa, pa, pa. Ahoj.